Město Prostějov žilo v neděli 17. září hodovým veselím. Konal se již 41. ročník hanáckých slavností. Bohatý kulturní program přilákal na náměstí TG Masaryka a do přilehlých ulic tisíce lidí. V rámci slavností proběhlo mimo jiné tradiční přijetí zástupců hanáckých souborů na prostějovské radnici a také průvod Hanáku. Hanácké slavnosti patří již mnoho dekád k populární prostějovské akci. A stejně tak tomu bylo i letos. Já jsem s velkou radostí opět po roce přivítal u nás na radnici zástupce hanáckých souborů, kteří dneska budou vystupovat na našich hanáckých slavnostech. Mám s toho velkou radost, protože jsou to tradice, které neodmyslitelně k hanáckým slavnostem patří. A bez těchto hanáků, bez těchto souborů by na hanácké slavnosti nebyly tím, čím jsou. Takže já s toho mám radost, jsem rád, že tady jsou. Popřál jsem jim hlavně pevné zdraví a věřím, že se potkáme znovu za rok. Letošní ročník již tradiční hvězdicové jízdy primátorů měl cíl v Prostějově. Termín cyklojízdy se totiž shodoval s hanáckými slavnostmi. A také hlavy měst a obcí na bicyklech si mohli pochvalovat skvělé počasí. Je to úžasné, i když ty hody tradičně bývají druhou sobotu, respektive neděli, tedy v září, a v tomto roce jsou třetí, tak pořád nám počasí přeje, to je úžasné. Jak říkáte, plné náměstí lidí, takže myslím si, že si nemůžeme nic víc přát. Kromě primátorů a starostů do Prostějova zavítal také hejtman Olomouckého kraje. Jsem tady vlastně podruhé za sebou na tomhletom setkání. Je to milé a je to fajn, že se tady na Hané, na Olomoucku, Prostějovsku, Přerovsku udržují hanácké tradice. Já si myslím, že to je velmi důležité a Prostějov je jeden z těch velkých držitelů hanáckých tradic a to je fajn. Na radnici se dostavili zástupci všech zúčastněných hanáckých souborů. Mimo hudby a zpěvu došlo také na tanec, dámskou i pánskou volenku. Soubory, které teď vystupujeme, tak sem chodíme každý rok, jsme vždycky pozvaní panem primátorem a je to takový pěkný setkání s představitelama města. Těší nás, že nás sem pozval, že nezůstaneme stát někde venku, že si nám do toho chvíli přes poledně a je to už taková dlouholetá tradice, je to hodně let, kdy se tak poprvé stalo někdy v 90. letech, tak od té doby vždycky v poledně nebo teď letos o dvou hodinách po obědě se to dělá, když sem jdeme a pobesedujeme, něco vypijeme, muzikanti zahrají, zaspívají. Po přijetí uvedení města se pak všech pět zúčastněných souborů vydalo na průvod, v jehož čele vezl Václav Obr v jednom ze svých kočárů prostějovského primátora a hejtmana. My tady máme velkou snahu obecně ty hanácké tradice udržovat, když si to srovnáme třeba s Jižní Moravou. Já jsem slyšel takové pěkné přirovnání, že na Jižní Moravě jsou vlastně oblasti, kde ještě ti lidé tak žijí. My už tady takhle nežijeme a my jenom to oživujeme, takže není to úplně stejné a ty snahy, aby se to oživení udrželo, aby to nezaniklo, ale aby se to dále rozvinulo, tak jsou tady značné a určitě já také ze svého působení je podporuji. To ale nebylo všechno. Lidé si mohli celý víkend užívat hudební vystoupení. Na pódiu zahráli například Rich Band, Proměny, Vlčnovianka, Stanley's Dixie Street Band, Kateřina Marie Tichá nebo Anna K. Navštívit mohli zúčastnění také množství stánků nebo pouťové atrakce.